19. června, tedy v neděli, se uskuteční další z regionálních kol E.ON Junior Cupu 2012 v Opavě a tento turnaj teď budeme právě losovat. Máme v něm nahlášených 16 týmů. Marku, jaký je hrací systém? Herní systém bude jednoduchý, dvě skupiny po 8 týmech. Každý s každým a pak vzájemně umístění, dvě semifinále a finále. Pojďme na to, jdeme losovat první tým do skupiny A. A je to tělovýchovná jednota Spartak Budišov nad Budišovkou, 1B, SK Slavie Třebovice, zpátky do Ačka, druhý tým ve skupině A, FK Bospor Bohumín a druhý tým ve skupině B, FK Stará Bělá. Skupina A a třetí tým nasazený v tomhletom turnaji v Opavě bude fotbal Třinec. Bčko, třetí pozice, MFK Vítkovice. 4A, SK Brušperk. A na pozici 4B losujeme školní sportovní klub Bílovec. Zpátky do Ačka, pátý tým ve skupině A je SFC Opava, tedy domácí fotbalisté, jedny pochopitelně z největších favoritů asi tohoto turnaje. A pátý tým ve skupině B je FC Hlučín. Šestý tým do skupiny A je fotbalový klub Jeseník. A šestý tým ve skupině B je Juventus Bruntál. Sedmý tým ve skupině A FK Slavia Orlová Lutyně a 7B FK Vigantice. No a konečně poslední dva týmy, jenom rozhodíme do Ačka a do Bčka, tedy ten poslední tým, který nalosujeme do skupiny A, je MFK Karviná a osmý tým ve skupině B tělovýchovná jednota Velká Polom. Takže turnaj v Opavě máme vylosovaný, těšme se na něj a přejeme krásný fotbal.